Jak mě tak poslouchal, jak jsem ani nepůjdu. Počkám, já začnu zpívat. Že čuješ? Ale byli z nás kurva vole ve šambo, vole. Víš, co udělat? Poču, čuže zpívat nebo ne? Ne. Ne, to proto, já jsem neznal slova. Hopku, ne, doktor mě kolik já si nějakou slušně vykládám. Slušně. Já to všechno poslouchám. Já to se mi neuvidím. Bobe, zaspívaj něco. Bobe, jste se blbě postavili, vole. Ale na jak je byl postaven? Si dal ledě a říkal, že se nepostará. Dobre. Čuješ, presne sa blbě postavili. Slovíš si masku, ne? Píča, rybú slivovicu. Píča, hrubá slivovica, no. Bobe, daj si ještě. A zaspívaj nám za tú štamprlu. A pod našima okny roste kapusta. Poslúchaj ho. Poviesne ma milá, zo mňa tak šustá. Ja sú proto smutá, že mňa každý šustá. Že mňa každý šustá, aj pán starosta. A nauča Belindu. A při stavu Hanko, tam u Belindy, dali, tak jako Indy. Ptá se s něma, to byla milá, ta jedna kurva po mně vám jela. Šli jsme do chalupy, měla na frajtru 3 tmavé chlupy, to něco značí, to pro mýho Frančka úplně stačí. A ten refren odjíždí Hanskons, kurva mi mávám, Belinda krásná, ocas mi stává. To je hovno.